Vážení diváci a posluchači, vítejte u nového dílu podcastu Michala a Ondry, u podcastu Autokultu. Ahoj Michale. Ahoj Ondro. Dneska, Michale, my spolu slavíme výročí, víš o tom? Vím. Máme totiž stý díl tohoto podcastu, takže si to pojďme pořádně užít. A říkali jsme si, co bychom mohli tak pro vás nachystat, když je ten stý díl. No a napadlo nás, že máte přece jenom rádi ty různé příběhy, epické příběhy, jak ze světa automobilů, tak třeba i ze světa motorsportu. No a právě tomu se budeme dnes věnovat, takže řekneme si nějaké zajímavé příběhy ze světa motorsportu, které by třeba v budoucnu stály za to sfilmovat. Je to tak? Je to přesně tak. Výborně. Ale ještě než se na to vrhneme, tak minule... Teď ten podcast samozřejmě nějakou dobu neběžel, vzal to za nás Kuba Rejlek se svou variantou podcastu, měl tady ku příkladu velice zajímavého hosta Kristýnu Kalistovou, která se dostala do výběru, ženského výběru, který by měl následovat až do Formule 1, takže pokud jste to neslyšeli, doporučuji, jsou to talentované mladé jezdkyně, které mají tu vyhlídku, že by se mohly dostat až do královny motorsportu. Ovšem my dneska musíme ještě udělat tu příjemnou povinnost a vyhlásit vítěze naší soutěže se světem autíček o tento krásný model Porsche 911 Turbo 3,6, což je mimochodem vůz, který si zahrál ve filmu Bad Boys, Mizerové. No a právě na to se vázala naše otázka. Ptali jsme se, jakou mělo tohle auto SPZ-ku ve filmu právě Bad Boys vepředu, která totiž nebyla americká, byla francouzská, no a z mnoha, ne desítek, ale myslím si, že to bylo přes 100 správných odpovědí, jsme vybrali, respektive vylosovali jednu a tady je. Byl to Martin Paleta 5499, který říká, že SPZ na Porsche byla 447 DB 75 a má naprostou pravdu. Takže, Martine, poprosíme tě, ozvi se nám na e-mail chamila@autokult.cz, budeš ho mít v popisku tohohle videa a my ti pak tento krásný model Porsche 964 předáme, pošleme. No a můžete se těšit třeba zase někdy příště na nějakou další soutěž právě se světem autíček. No, Michale, ale teď už jdeme rovnou na to, co jsme anoncovali. Jdeme na ty nejzajímavější příběhy z motorsportu a začneme v roce 1995. A to tímto ikonickým autem, které je dneska oslavováno ještě stále po celém světě. Je to McLaren F1. Ovšem ne ve své silniční, nýbrž v závodní variantě. Je to přesně tak. O příběhu vzniku McLarenu F1 jsme se tu bavili už několikrát. Ten také velmi zajímavý příběh kolem person Gordona Murrayho a samozřejmě i Rona Dennise o autu, které zprvu bylo vůbec diskutabilní, jestli má vzniknout, jestli vznikne. A tak si pojďme připomenout jenom některé základy. Jak tedy víme, pomáháno 12 válcem BMW. Ano. Prostě BMW 6 válec, že jo? No. Jasně, teď to okamžitě na mysl, no, ale ne, no, tentokrát no, je to 12 válec. Samozřejmě, že to tak není, je to 12 válec a chtěl jsem říct něco jiného. Jde o to, že toto auto bylo vyvinuto v poměrně krátkém časovém intervalu. A byl to, řekněme, poněkud divoký nápad Rona Dennise, ne tak úplně. Bylo to spíš dítko Gordona Murrayho, který začal právě po sezóně 1989 ve Formule 1 uvažovat nad tím, co dál, a to silniční auto bylo jeho velkým přáním. Ron Dennis je známý tím, že se vyžívá v mikromanagementu a že místy ty svoje spolupracovníka a zaměstnance až šikanuje. Ale stranu McLarenu F1 se stalo něco neuvěřitelného. Ron Dennis řekl doslova, tak to popisuje Gordon Murray, že pánové, OK, tomu, co budete teďka dělat, bych stejně ani nerozuměl, takže budu věřit, že to uděláte dobře a je to na vás. Takhle to začalo a vyplatilo se to, protože v roce 1992 už existoval první funkční prototyp a jak víme, tak v roce 1994 byl prodej v plném běhu. Ale v plném běhu jenom co se týče toho časového rámce. Ten prodej nefrčel. Protože, a je to docela zajímavé, Za Ondro, povšimněme si, že v zásadě každá ta generace, tomu, co se dřív říkalo superauto, dneska hyperauto, ano, tak v zásadě každá se trefí do krize. Protože vyvinout auto trvá nějakou chvíli a typicky to, jako taková ta hurá akce, jdeme vyvinout hyperauto, tak ta většinou nastane těsně před tím ekonomickým vrcholem a pak nevyhnutelně s tím autem spadneš do krize. Podívejme se třeba na Carrera GT, nedávno jsem viděl krásný dobový inzerát, kde se jí oficiální zastoupení Porsche ve Stuttgartu nemohlo zbavit. Třeba po 2 letech od výroby. To bylo opravdu ten rok 2008-2009. A nabízelo jí za 270 000 €. Představ si to, že dneska je to 1 270 000 €. Tak. Samozřejmě je v tom inflace, ale stejně jako to tu inflaci a vůbec celkově ten vývoj významně poráží. Stejně tak Ferrari F50. Taky existovaly doby, kdy to skoro nikdo nechtěl. Dneska je to auto za 3 až 4 miliony $, podle toho, v jakém je stavu. A vážení diváci, ať už vám to přijde možné nebo ne, skutečně to tak bylo. McLaren F1 se nijak zvlášť neprodával. Protože už ve své době bylo to auto fakt jako velmi, velmi drahé. Významně dražší než všechno kolem. A to i s tím, že si představ, to je taky velká zajímavost, kterou jsem se poměrně nedávno dočetl, že ten vývojový tým právě ústy Gordona Murrayho a dalších, tak byl, teďka můžeme říct, vychytralí, ale asi ne úplně vychytralí. Oni museli být možná spíš na pokraji zoufalství, že mnoho z těch dodavatelů nalákali, že to bude jejich referenční projekt a že ty díly mají dát zdarma. No takhle. Takže v tom autě, ve všech těch autech, co vznikly, tak je spousta dílů, které byly jako darem. Ale ono se to jako velice pozitivní reference ukázalo, ale to musel následovat ten příběh, kterému bych se tady dneska rád věnoval a trošku vás s ním seznámil. Dobře. To se vracíme do toho roku 1994, kdy ty prodeje prostě nijak zvlášť nefrčí. A McLaren má už jako nějaké zákazníky, řekněme především nadšené, potřeboval by další. A v tu chvíli přijde ta myšlenka, a co kdybychom s tím autem šli závodit. Nicméně, jak byste mohli očekávat, nenapadlo to automobilku. Napadlo to pár těch oddaných závodníků. Což byli pan Bellmlici, Owen Jones, Thomas Pscher a to je vlastně všechno. Byli to privátní závodníci, hodně řekněme gentleman raceři, kteří se doplňovali profesionálními piloty, no ale hlavně si prostě řekli, že to auto se jim líbí a že by mohlo být kompetitivní v tom závodě. Ale nikdo to vlastně nevěděl, jestli je to proveditelné, protože Gordon Murray říkal vždycky, že to auto od počátku nebylo navrhováno jako závodní a prostě se s tím nepočítalo. Mělo to být řidičské auto, mělo to být rychlé auto. I to, že drželo ten rekord maximální rychlosti, s tím se taky nepočítalo. Nebyl to jejich primární cíl Gordona Murrayho. A víceméně se to stalo taky jako impromptu, že prostě oni zjistili, že jim to jede díky té dobré aerodynamice. Hlavně díky té dobré aerodynamice. To je příjemné zjištění. Jo, no. Prostě vyvíjíš auto a najednou zjistíš, že ti jede 380. Dobrý. To je, když jsem měl z naší Fabii a najednou jsem zjistil, že v Německu to umí je 230. Vidíš. To je úplně stejný. Ondro, doufám, že vyhráš Le Mans v roce 26. Tak když tu Fabii trošku přifouknem, mohlo by to být. Bude to chtít, no. Ale chce to taky nějak... Ale viděl bys tu českou hrdost, jo, kdybys tam postavila na start Fabia. Já doufám, že tentokrát by fakt jako ty budovy na tom Staromáku spadly, jo. Doufám. No jasně. Nevím, jestli by to mělo takovou sledovanost, ale jako... Chtěl bych to, ale vlastně teda, když odbočím, jo, taky by nám to koncern jako Volkswagen mohl dopřát, viď? Protože přiznejme si, že tento jedno jediný vítězství Bentley za poslední dobu, tak to bylo jenom, že ve Wolfsburgu řekli, teď prostě potřebujeme jako tu image Bentley trošku zvednout, takže Audi, vy letos zůstáváte doma a my to teďka nalakujeme zeleně a bude to mít jako trošku jiný ty karbony vnější a takhle vlastně to vítězství vzniklo. No jasně, a teď by to mohli vlastně přemalovat na Škodovku, říct, že to je RSO. Akorát je blbý, že teďka nemáme úplně co, protože... Kodiaq RS. Ale chci říct, že Porsche 963 jsou Penskýho, to vlastně jakoby ani není moc fabrický speciál, to je napůl. Takže jedině jakoby, že by se ve Volkswagenu řeklo, že teda musí od Multimatiku koupit časy a pak na to teda jenom nasázet jako ty vnějšky a říkat tomu Škoda Octavia RS R. Mm-hmm, to by šlo. No, ale mohlo by to být hezký to auto. No nic, vrátíme se tady k tomuhle z tomu, to byla taková krátká odbočka. No a tihle priváti teda donutili McLaren, že se teda půjde závodit. McLaren řekl nakonec, dobře, proč ne, pojďme to nějakým způsobem zkusit, protože gentlemani za to zaplatí a když nám ty prodeje nejdou, no tak horší už asi nebudou tím závodním angažmá. Ale řekli, že to bude stát nějaké peníze a nějaký čas. Gentlemani se nenechali odradit a řekli, že tohle to všechno pokryjí. Takže se dala dohromady celá ta grupa těch pilotů a těch majitelů a jeli se provést 24-hodinový test. Jenže problém byl ten, že na žádném velkém závodním okruhu nebyly sloty a nebyly na to ani peníze. Vývojáři říkali, že by potřebovali samozřejmě ideálně v Le Mans, jenže to, jak víme, milí diváci, nejde, protože Le Mans jsou běžné silnice. Ten okruh vzniká jenom na ten závod. Uh-huh. Normálně je to okreska. No a druhá, tak potom navrhovali místa jako Sebring a další, která opravdu to auto zatíží. Jenže jediné, co bylo dostupné, tak bylo manikur. Tak to šli otestovat. Uh-huh. A o tom, jakým způsobem ten test probíhal, svědčí například, že John Nielsen, jeden z těch testovacích pilotů, už to asi v polovině nevydržel a do vysílačky si začal stěžovat, že je to taková nuda, že přemýšlí nad tím, co musí dělat na zahrádce. Ale test pokračoval, v ten moment inženýři tedy řekli, že se bude jezdit rychleji a neustále to auto zrychlovali až na konec té 24. hodiny. Mhm. Potom při nějakém debriefu, nebo respektive vlastně až potom i po tom proběhnuvším závodě v tom roce 1995 a potom, co všichni věděli, jak to dopadlo, tak upřímně inženýři přiznali, že tohle to byla jejich noční můra. Víš proč? Netuším. Protože všichni doufali, že se to auto rozbije, že se ukáže, že je to neproveditelný, že jenom ty privátníci jako zaplatí tu cenu toho testu a všichni budou jako se věnovat zpátky normální práci a že před nima nebude stát jakoby takováhle obrovská challenge. Takže velká část inženýrů si to vlastně ani nepřála, aby to dopadlo tak, jak to dopadlo. Protože samozřejmě soukromníci byli nadšeni a řekli, že se teda nejenom jde závodit v tom BPR GT, což je předchůdce FIA GT Championship, takže vlastně hlavní světový seriál těch sportovních aut, nebo světový lomeno evropský, protože Amerika se vždycky myslí, že je světová. No a tak řekli hurá, hurá, tak prostě jedeme do Le Mans, to bude výborný. Přičemž teda McLaren řekl, dobře, tak to teda dovyvinem. Byly tam jako docela velké jako obavy ohledně toho, jak to dopadne, protože Le Mans je obrovská výzva, kdy samozřejmě to není jenom 24-hodinový test, to není jenom 6-hodinovka třeba Vespa, která se někdy jezdí, ten okruh je náročný, je tam strašně dlouhá ta rovina. Jako vlastně okruh Le Mans do dneška plní tu funkci, kterou měl už na začátku toho 20. století. Hlavně to auto vyzkoušet. Jasně. Protože když minimálně třikrát nebo jednou brzdíš z naprosto maximální možné rychlosti, že jo, po rovince Mulsanne, potom třikrát jsou to ještě tvrdý brzdy jako z hodně vysoké rychlosti. A ten okruh nemá zdaleka ideální povrch a všude jsou vysoký obrubníky. A hlavně pak samozřejmě ten fakt, že se motáš v mnohem pomalejší dopravě, je tma, kolikrát je ošklivo. No je to jako za mě tohle je opravdu jako ta královna motorsportu, nebo jedno z těch korun motorsportu. Mhm. No a jak to bylo dál? Představ si, aby toho nebylo málo, objevila se další klička. Další problém. No. Objevil se pán jménem Motokazu Sayama z Japonska, vážený to zákazník McLarenu, který se ucházel o to sponzorovat některého z těch britských gentlemanů, kteří chtěli s tím McLarenem F1 závodit. Takže on se zkrátka ten Japonec do toho auta zamiloval a jeho cílem bylo, že jeho firma Ueno Clinic, o které někteří zlí jazykové říkají, že se zde provádějí například zvětšování rodinného stříbra pánů. Takže to prostě bude na McLarenu F1, na jakýmkoliv z nich, jenže britští gentlemani to nechtěli, protože měli vlastní sponsorshipy na to auto, nemluvě o tom, že nechtěli, aby se jim tam nadspal jakoby japonský hlavní sponzor, který měl sebou i svého japonského pilota. Ale pan Motokazu byl naprosto neodbytný. A tak zaútočil na McLaren. A tak dlouho jim prostě jako do nich s prominutím hůčel, snad i vyhrožoval prostě a že už si prostě nic nekoupí, že nikdy nic nezasponzoruje, kdy on měl i ty silniční auta a mimo jiné jeden ten exemplář, tak je vlastně dokonalá kopie toho závodního auta, co se týče té barevné livreje. Za předpokladu, že prostě nebude mít tým, nebude mít McLaren F1, který pojede Le Mans a na kterým bude napsáno UNO Clinic. Takže McLaren udělal nemyslitelný a to, že nasadí vlastní závodní tým. Nemyslitelné to bylo z několika důvodů. Britští gentlemani byli naprosto vzteky bez sebe. Protože zkus si to představit. Celou dobu chodíš do McLarenu a přesvědčuješ značku, která nechce závodit, že jdeme závodit, a vlastně zaplatíš celý ten development z toho auta těm lidem, který tomu nejlíp rozumějí, jenom aby si teda tři týmy, který nějakým způsobem se nesnášejí, ale vyjdou spolu, mohli zazávodit. A teďka ti McLaren řekne jenom tak mimochodem, teď když už jste to celý zaplatila a my to vyvinuli, tak my vlastně pojedeme fabrický auto. Takže jako já je chápu. Byla to poněkud jako patová situace, no ale hlavně McLaren nechtěl tam samozřejmě zaangažovat lidi z F1, ty měli svých starostí dost a on neměl absolutně žádný tým, jako nikoho, opravdu. Takže pár týdnů před tím závodem v Le Mans tak teprve sháněl lidi, kteří by byli ochotní to vzít. Ústřední osoba jako týmový šéf Paul Lanzante, dneska naprosto už legendární jméno, ale ta legenda vznikla za těch pár dní tady. Protože on předtím se zajímal, představ si Ondro, jenom o závody historiků. Takže on předtím připravoval jenom historická závodní auta, což jako všechna čest, to je složitý. Ale ne všechny závody historiků se jezdí kompetitivně. Tam je to jenom o tom, jakoby důstojně si závodit a pokud možno to nerozbít. No jasně. Ale jako tohle je úplně jiná disciplína. Takže, ale byl to, měl velmi jako dobré kontakty na ty lidi v automobilce, v tu dobu velmi malé automobilce, no a tak dostal roli týmového šéfa. Potom, a tady vás nebudu zatěžovat těma dalšíma jménama, ale byli to lidi pozbíraný úplně odevšad. Tým pilotů byl neméně pestrý. Yannick Dalma byl jako kapitán vozidla. Toho doplnil Masanori Sekia, což byl tedy sponzorová podmínka, že tam bude. A také velmi, velmi pestrá osobnost JJ Leto, také slavný závodní pilot. A zajímavé to bylo v tom, že současníci celého tohle úspěchu říkají, že ta posádka už nemohla být pestřejší. JJ Leto byl poměrně známý bouřlivým stylem ježdění, neměl daleko i jako pro ránu v tom závodě a k těm autům se choval velmi hrubě. Yannick Dalma byl pravý opak a Masanori Sekia byl něco mezi, řekněme. Už v pátek tak se vyskytly první problémy, protože JJ Lehtou tím, jak skákal po obrubníkách, tak úplně navohybal ramena na tom autě. Takže ještě v pátek se řešilo to, že McLarenu se podařilo na ta auta nainstalovat zesílená ramena. Protože zjistil, že JJ Leto, jakkoliv jezdí nejlepší časy v zásadě, tak to auto strašně likviduje. No jasně, to tak občas bývá. Další věc byla, že víceméně právě v tomhle, řeknu, napůl improvizovaném režimu, tak McLaren dostal inženýry z BMW kvůli péči o motor do Le Mans a udělali preventivní rozborku během celé přípravy na hlavní klání. Kdy BMW jim řeklo, jak má se to otevřelo, radši to vyměňte. Bez nějakého dalšího vysvětlení, nicméně ukázalo se, že to opotřebení na tom motoru určité je, takže to auto reálně startovalo s druhým motorem, minimálně to UNO Clinic. Potom ty trable úplně nekončily, ale to už se dostáváme k tomu samotnému závodu. Jenom podotknu, že nejrychleji kvalifikované auto v tom závodě, pokud pominu prototypy, které nakonec fatálně pohořely ten rok, a to teda měly mimo jiné i fantastické posádky, protože například třetí se kvalifikovala posádka Volek, Andretti, Elari. Volek možná někomu něco říká, ale Andretti doufám všem. Byl tam Mario Andretti. Čtvrtá Pescarolo. Henry Pescarolo je také legenda, hlavně za volantem těch francouzských prototypů, později konstruktér a vlastník týmu. A čtvrtý byl v Kramer K8 Porsche třeba Štuk. Ano. Jo? A nakonec ty prototypy pohořely, ale co chci říct, v té kvalifikaci bylo nejrychlejší úplně jiné auto. Ferrari F40 GTE. Ten rok 1995 je zajímavý, že se nám taky v tom závodním klání objevují auta, která původně vůbec neměla závodit, protože F40 byla taky víceméně oslava a tolik se nepočítalo s tím jejím závodním nasazením. Nakonec se to stalo, já jsem měl mimo jiné i to štěstí mluvit s jedním ze této členů posádky, což byl Ail Montimancini. A proto taky mimo jiné vím, proč ta F40 neměla šanci proměnit. Jakkoliv ten výkon těch jezdců McLarenu F1 v tom týmu Ueno Klinik, který jsem tady jmenoval, tak byl fantastický ve finále během toho závodu. Tak za prvý, nevyhýbali se jim problémy, a za druhé to F40 GTE bylo šíleně rychlé. Jenže co se nestalo? Začalo pršet. A Ondro, upřímně, jaký auto by si radši řídil v dešti? Auto, který mělo dvě turba velký jako dětská hlava, anebo auto, který bylo, řeknu, možná lehčí maličko a mělo atmosférický 12-válec? Tak čistě všeobecně samozřejmě to auto s atmosférickým motorem, protože přece jenom trošku je jednodušší dávkovat ten plyn. Je to přesně tak. A právě posádka F40 do toho údajně lituje do dneška, že bohové Velmány nebyli nakloněni a seslali ten déšť, protože nebýt jeho, tak ta F40 nejspíš mohla vyhrát, anebo by to byl mnohem vyrovnanější souboj. Ale auto, které mělo, hovoří se o tom, že v tom kvalifikačním trimu mělo snad přes 800 koní, ale opravdu jenom jako s tím nástupem turb a opravdu to bylo velmi těžko ovladatelné. Což nebyl problém té F1, která měla nádherně lineární křivku. Ale jak jsem řekl, patálie přicházely i během závodu. Zajímavá byla například situace, kdy se ukázalo, že ten tým není kdo ví jak sehraný. A právě během deště tak to auto s japonským pilotem zrovna za volantem tak přijíždělo do depa, ale mechanici si nebyli úplně jisti toho, jaké je na zbytku trati počasí. Mohli vědět. No, a byla tam velmi zmatená rádiová komunikace. A jeden ze současníků říká, že slyšel různé útržky v té rádiové komunikaci a hlavně Japoncův křik, že určitě nejede na slikách. To jediný další, co už potom slyšel jeden z těch současníků, který byl zrovna na pitwall, byly zvuky utahováků těch pneumatických, jinými slovy pistolí, nebo respektive zvuky té pneumatiky, jak se to auto zvedne, zvuky pistolí a pak zvuky, jak auto padá. Co se nestalo, Ondro? Dali mu sliky. Ne. To auto schodilo na zem bez kol. Jo, takhle. Jackman si nevšiml, že tam ta kola ještě nejsou, protože tam byl strašný zmatek údajně. Spousta z těch lidí prostě úplně jakoby si nebylo 100% jistý a to auto šlo dolů, aniž by bylo adekvátně obutý do jakýchkoliv kol. Ale naštěstí se nic nestalo a pokračovalo se dál. A v tu chvíli to začíná nabírat mimo jiné zajímavé otáčky, protože na těch sesterských autech se začalo objevovat inherentní problém, který měly všechna ta auta. A začal si to objedovat i tým Ueno Klinik. Převodovka je slabá. Objevovala se chyba nařazení mezi 3 a 4 a šlo to čím dál hůř. Naštěstí tovární pilosti si to navzájem řekli, ale třeba auto Herod tolik štěstí nemělo. A začalo ho to zpomalovat, ve finále ho dodělalo úplně to, že se zapletlo do problému jednoho z prototypů, těch rychlejších, Ale v ten moment se mimo jiné taky celý ten tým McLaren dal dohromady a jak se jim došlo, teď už to musíme vyhrát, protože máme velmi blízko tomu vítězství a za předpokladu, že to teďka vyhrajeme, tak hlavně máme šanci napravit to, že ta auta se neprodávají. Takže až v průběhu toho vlastně závodu, tak došlo na to maximální vypětí sil, které mimo jiné podporovali i inženýři Michelinu, protože tohle auto jelo na Michelinech a ten zbylý McLaren F1, ten Heros, tak jel na Goodyearech. A představ si, Ondro, že ještě v tom roce 1995 se gumy do mokra prořezávaly ad hoc, tudíž během toho závodu. A inženýři Michelinu se do toho zažrali, že to auto dovezou na stupních vítězů minimálně prostě pro ten největší pohár tak moc, že dělali to, že na jednom z Ventury, které jelo poměrně vzadu, tak se vždycky zkoušeli, jak moc to prořezat. Pak to dali na jeden pomalejší McLaren a jako poslední to dostával tenhle a neustále porovnávali ty časy a podle toho vlastně zjišťovali, jestli to auto zrychluje adekvátně a jak moc to nařezat. A jeden z těch současníků dokonce říká, že na ty poslední stinty, takže Michelin vždycky tam přivážel v té době zásobu pneumatik a pak tam měl jeden specifický kamion, kde byl jako ten crème de la crème všeho. A říkají, že opravdu oni tak strašně chtěli s nima vyhrát, že na ten závěr už to brali jenom z toho nejlepšího kamionu. A opravdu všichni to auto očima tlačili do toho cíle a nakonec vyhrálo. A bylo to naposledy, kdy sportovní auto, ne prototyp, vyhrálo celé Le Mans. Panu Lanzantimu to přineslo obrovský úspěch a slávu, proto posléze se svojí dílnou začal specializovat právě na úpravy McLarenu F1, ať už pro závodění, nebo třeba pomáhal vyvíjet ten high downforce kit, což jsou ty silniční McLareny s křídlem a splitterem vepředu a extrémně to pomohlo i automobilce Rona Denise a Gordona Murrayho, protože v Mžiku se ten zbytek, který prodat nešel, vyprodal. To je krásný příběh a nutno říci, že i tímhle vlastně McLaren F1 je dneska tím legendárním strojem, protože mám takový pocit, že bez toho závodění a bez toho samozřejmě zajetého rychlostního rekordu, by to byla taková ta trošku garážová rarita, byť teda od známých jmen, ale až tohle vlastně tomu autu dalo ten punc kvality, že tohle opravdu stojí za to a proto to dneska stojí 100 miliony korun a proto je to dneska takhle unikátní stroj. Je to přesně tak, je to ta unikátnost toho příběhu, kdy vlastně to, dá se to zobecně v tom ohledu, že to auto je navržené tak dobře, že i když nemělo závodit, tak vlastně dokázalo v zásadě všechno, co mohlo. To si myslím, že je na tom ta, jak se tak říká, take home message, neboli to, co si zapamatovat a nejspíš ten důvod, proč, jak říkáš, je dneska tak extrémně cenné. Protože když se na to podíváme do historie, tak i vzhledem k tomu, že v tomhle tom vydání se to Le Mans se to F40 nepovedlo, to vítězství a těch dalších úspěchů na okruzích je tam minimum, tak vlastně McLaren F1 snese srovnání jenom s jedním jediným autem. A to je Ferrari 250 GTO, co se opovažuji takhle říci, protože Ferrari 250 GTO je taktéž auto, které dokázalo vyhrávat na silničních závodech, na okruhových závodech a zároveň fungovalo normálně se silniční registrací. Všechno ostatní tak byla auta, která byla opravdu výrazně, výrazně upravená. A minimálně v té moderní historii automotiv tak mě nenapadá nic, kde to silniční auto s tím závodním by byly v zásadě jedno a to též, až na pár detailů, řekněme, a byly tak fenomenální obě dvě. Asi se o to pokusí Aston Martin z Valkyrie, protože údajně má startovat už příští rok v Le Mans a to auto jako už radikálnější být nemůže. To zůstane vypadat tak, jak vypadá. Takže jsem upřímně zvědavý, jak to dopadne, ale myslím si, že McLaren F1 v tomhle ohledu hned tak něco nepřekoná. Tak, tím máme jeden krásný příběh za sebou a jdeme na další. Nicméně držíme se v podobném časovém období, rok 1994 a tentokrát se pojďme podívat do Formule 1, protože právě v tomto roce to bylo hodně kontroverzní. Od začátku až do úplného samotného konce. No a řekněme si nejdřív nějaký background. To, co vidíte tady na fotce, pokud tedy nás sledujete, pokud nás pouze posloucháte, tak vězte, že tady máme formuli Benetton B194, což je stroj, který v té době byl velice zajímavý, ale hlavně je potřeba si říct jednu důležitou věc. V roce 1994 Benetton, aspoň na začátku sezóny, nebyla značka, která by měla nějak vyhrávat, protože v předchozích letech se v podstatě nejen letech, ale desítkách let se o vítězství ve Formuli 1 vždycky prali tři týmy. Williams, McLaren a samozřejmě Ferrari. Jenže tentokrát tomu mělo být trošičku jinak, protože tým Benetton, tak to byla jedna superstar vedle druhé. Byť z dnešního pohledu. V té době to tak ještě nebylo. Jen si to vemte. Šéf týmu byl Flavio Briatore. To je člověk, který potom dovedl k titulům třeba Renaulty a Fernanda Alonsa. A někoho do zdi. Samozřejmě. Nicméně, tím, kdo řídil ten tým, tak nebyl šéf Flavio Briatore, ale byl to Tom Wilkinshaw. Opět obrovské jméno motorsportu. Možná, myslím si, že doufám, všichni jste už ho někdy slyšeli. No a pak samozřejmě, kdo byl ten člověk, který stál za konstrukcí toho vozu? No dnes opět legendární, ikonický Ross Brawn. Pokud jste třeba viděli v poslední době film, respektive dokument o jeho slavném vítězství s týmem Brawn GP, a nebo třeba víte o tom, jak dokázal Ross Brawn přivést k dominanci třeba v Ferrari s Michaelem Schumacherem, tak právě to je ten slavný inženýr, který za tím vším stál. No a pak samozřejmě potřeboval ještě jezdce, a to už je ten opět již jednou zmiňovaný Michael Schumacher, jenže v roce 1994 to ještě nebyla žádná hvězda, byl to ten talentovaný mladík, který se teprve potřeboval prosadit. No, takže máme tady superstar tým, ale to ještě nezaručuje přece jenom žádný úspěch. Jenže oni na to šli chytře. Zejména Ross Brawn na to šel chytře. A vůbec poprvé, alespoň dle dobových indicí, se stalo to, že on začal vyvíjet to auto pro rok 1994 už o rok dříve. Tak, jak je tomu běžně dnes, ale v té době to prostě nebyla běžná praxe, vždycky se odjela ta sezóna, vylepšovalo se to konkrétní auto a po sezóně se začalo s novým vozem. Tak tady ne, tady se to auto začalo vyvíjet o rok dříve a tím měl Ross Brawn samozřejmě jistý náskok. Zapletl do toho i dodavatel motoru, tedy Cosworth, a společně se tak nějak dokázali vyšvihnout v tom, že ukázali na začátku sezóny velmi dominantní auto. Sice nevyhrávalo ty kvalifikace, protože tam bylo ještě jedno velmi známé jméno a to byl Ayrton Senna. Ten vyhrával kvalifikace v prvních třech závodech, ale Benetton B193, tak ten, respektive B194, ten dokázal právě vyhrávat ty úvodní závody, což znamenalo, že Michael Schumacher vedl celkové bodové hodnocení. A vypadalo to velice dobře. Jenže pak se stala ona nemilá věc, velká cena San Marina, Ayrton Senna bohužel tragicky zahynul a zároveň se objevily takové ty první náznaky toho, že velké týmy, právě jako byl McLaren, Williams a Ferrari, že oni nechtějí, aby tenhle malý neznámý tým Benetton vyhrával. Přece jenom oni měli ty velké sponzory, oni měli ty velké budžety a nemůže je přece porazit nějaký garážový tým. Tohle už tady mimochodem z historie motorsportu známe, tohle smýšlení a bohužel je to tak znovu. No a tak oni začali s tím, že nejdříve podezřívali samotný ten tým, že dělá různé podvody a ono to možná do jisté míry byla i pravda, respektive pak se některé ty věci potvrdily, Ku příkladu říkali, že používají kontrolu trakce, která už byla v roce 1994 zakázána, nesměla se ve Formuli 1 používat. Dospělo to až do toho, že třeba Michael Schumacher byl vyloučen hned ze 2 závodů a v některých závodech byl diskvalifikován. A často už to nebylo jenom o tom, že by byl diskvalifikován z toho důvodu, že se něčím provinil, ale samotná FIA na nátlak právě těch ostatních velkých týmů se snažila ten Benetton potopit. Což, jak si asi dokážete představit, tak pro ten tým bylo velmi těžko zkousnutelné, hlavně pro Michaela Schumachera to bylo velmi těžko zkousnutelné. No a nakonec to došlo až do té fáze, že samozřejmě Michael Schumacher bojoval na trati se svým úhlavním nepřítelem a to byl Damon Hill. Ten samozřejmě chtěl být mistrem světa po vzoru svého úspěšnějšího otce a byl to člověk, který opravdu si tvrdě šel za tím, že musí ten náskok Michaela Schumachera stáhnout a že musí, jednoduše řečeno, urvat to vítězství pro sebe. Dokonce to bylo až tak jako vypjaté, že samozřejmě začalo se řešit i to, že v roce 1994 se navrátilo tankování do vozu. A jak moc dobře víme, jeden Benetton s Josem Verstappenem tak v boxech vzplál. On byl vždycky horká hlava. Byl to vždycky horká hlava. No a bylo to kvůli tomu, že on vzplál z toho důvodu, že údajně tam nějaké ty vložky pro to tankování, že byly odstraněny. Přičemž Ross Brown říkal, že to od FIA dostal povoleno. Jenže samozřejmě FIA mu na to řekla, no ne. A právě to byl důvod i nějaké té diskvalifikace týmu. Potom samozřejmě přišli na tu položku číslo 13, což bylo v menu, byla přeskočená 11, 12 a 13 byla kontrola trakce, kdy opět Ross Brown to obhajoval tím, že to nebyla kontrola trakce, ale byl to launch control, tedy pro ten ostrý start. Jistě. A to, že bylo povoleno, samozřejmě víme, jak to je v motorsportu. Když můžu trošku podvádět, tak podvádím. Takže v tomto ohledu to je výklad. Budiš. Ano, je to prostě jenom různý výklad. Každopádně dospělo to až do té fáze, že před posledním závodem to bylo bodově jen o 1 bod mezi Michaelem Schumacherem, který vedl šampionát, a právě Damonem Hillem. No a samozřejmě zpětně to právě třeba Ross Brown popisuje tak, že měli nejlepší jeho jezdce, nejrychlejší auto a suverénně si zasloužili vyhrát. Proto, kdyby tomu tak nebylo, tak by to bral jako velkou křivdu a samozřejmě dneska už se dá zpětně o tom diskutovat, jak to bylo, co bylo, ale oni to prostě brali tak, že jim všichni házeli klacky pod nohy a oni si zasloužili to vítězství. No a co se stalo v závodě, tak to možná někteří z vás víte, ten slavný souboj mezi Damonem Hillem a Michaelem Schumacherem, který skončil dost, řekněme, nepěkně. Schumacherovi to třeba do dneška mnozí fanoušci vyčítají, že to bylo nečestné a neférové, ale právě třeba ve světle okolností toho, co se dělo celou tu sezónu a jak se tomu malému týmu snažili všichni házet klacky pod nohy, tak si to plno lidí dokáže obhájit, že to bylo vlastně karmicky správně, že to bylo něco za něco a že takhle to mělo být. No každopádně, pokud nevíte, co se stalo, tak samozřejmě tady máme k tomu i obrazovou dokumentaci. Damon Hill se rozhodl, že půjde na vnitřek zatáčky po dlouhé rovince a že začne předjíždět Michaela Schumachera a ten si řekl ne, zavřel to. Ten si řekl nein. Došlo ke kolizi a výsledkem bylo to, že oba vozy se staly nepojízdnými. Což pro vývoj šampionátu znamenalo jediné. Samozřejmě vyhrál Michael Schumacher, který měl před závodem o 1 bod navíc. No a co se týče nějakého toho rozuzlení celého toho příběhu, tak je potřeba říct, že dodneška to všichni považují za nesmírně až paranoidní rok, kdy dokonce zástupci Benettonu si rozhovory s FIA tajně nahrávali, pak je předávali ostatním svým lidem, aby věděli, co a jak a co se opravdu reálně děje, aby měli nějaké třeba důkazy pro to, co se všechno stalo, a aby měli nějakou oporu v tom svém jednání a v tom svém rozhodování. Dokonce, jak Ross Brown říkal, že právě nebyl ten člověk, který by cíleně podváděl, byť samozřejmě o tom si můžeme myslet svoje, tak právě byla taková jako ta situace až paranoidní, že když potom po nějakém době přešel do jiného týmu, tak stejně mu všichni nevěřili, že to nebylo jako podvodem vyhrané a podobně. No, jednoduše rok 1994 by si rozhodně zasloužil podle mě nějaké sfilmování, podobně jako tomu bylo o mnoho let později právě s Brownem GP. Takže za mě velmi zajímavý rok, velmi zajímavá sezóna a zajímalo by mě, jestli se ještě něco podobného někdy stane, jestli ještě něco takového zažijeme ve Formuli 1. Tak já si myslím, že zažít můžeme. Tak konec konců samozřejmě stát se mistrem světa je přáním každého pilota Formule 1, každého pilota Formule 2, 3, motokárového pilota, zase jakohokoliv. To je prostě to nejvyšší, čeho mohou dosáhnout a popravdě je to, myslím, že i snem pilotů v úplně jiných závodních sériích, kde ten jejich vrchol neleží v monopostech, protože jakkoliv samozřejmě my jako fanoušci vnímáme i jiné série, třeba atraktivnější, tak přiznejme si, třeba Antonio Giovinazzi vyhrál Le Mans, ale kdyby jsme měli, řeknu já nevím, třeba kouzelný prsten, dali mu ho, tak si myslím, že by teda upřímně si spíš přál být mistrem světa Formule 1, než mít to Le Mans. Byť nádherný Le Mans. Jako málo kdo ze závodních pilotů se najde, že by tohle nechtěl vyhrát. No ale ten aspekt, který chci říct, je ten, jako typicky se najdou bouřliváci, že jo, v tom mistrovství světa. A tak jako konec konců víme, že i dnešní jako šampion v momentě, kdy nemá úplně jako totální převahu, tak se vůbec nebojí tam nechávat to kolo, čumák, nebo no, prostě rozhodně ten kus toho monopostu až do úplně poslední chvíle. Takže si myslím, že tohle se stalo, tohle se stává a ještě se to v budoucnu stane. Akorát samozřejmě to vždycky chce tu konstelaci, aby minimálně dva piloti šli takhle natěsno do těch posledních závodů sezóny a měli šanci se k sobě přiblížit. Souhlasím. Uvidíme, kdy zase bude někdo obviněn z nějakého podvodu ve Formule 1. Těším se na to, až to bude. A nemyslím tím jenom partnerského podvodu. Jo. Pan Hornier. Tak, dobrá, ale Michale, myslím si, že bychom měli jít dál a teďka to bude dojemný příběh velkého bojovníka v motorsportu. A ano, asi to mnozí z vás třeba do nějaké míry znáte, ale stejně jsme si řekali, že bychom to mohli znovu shrnout. Alessandro Alex Zanardi. Ano, vlastním jménem Alessandro, zkráceně i mezi svojí rodinou Alex. Člověk, kterého všichni popisovali jako velmi veselého, optimistického a neuvěřitelně zábavného. A jeho příběh začíná v roce 1979, minimálně pro účely toho našeho vyprávění, kdy je mu 13 let. A Alessandro miluje všechno, co má motor a veškeré ježdění už od malička a touží potom pořídit si motorku. Malou samozřejmě, v Itálii tehdy od 14, dneska jakoby od 15, že jo, 50, ale i jeho rodiče se o něj bojí, on vyrůstá v rodině na předměstí Boloně, v rodině instalatéra a tak jedním, jako takovou obranu se ukazuje, že spolu se svým otcem tak stvořili motokáru domácí, právě z trubek, což údajně teda k tomu pomohlo ty schopnosti jeho otce z instalatérství a jako svařovat trubky, kdy skutečně se ukázalo, že se to vyplatilo, protože o několik let později tak už byl několikanásobným šampionem v Itálii A vypadalo to, a 3 italské tituly a dokonce byl evropský šampion. To jsme v roce 87. V roce 1991 skončil druhý v italské formuli a už na konci roku 1991 tak dostal první příležitost za závodici, nejdřív otestovat, potom za závodici, za tým Jordan. Taky známého excentrika Eddieho Jordana. Myslíš ve Formuli 1? Co jsem řekl? Nespecifikoval jsem. Jo, pardon. Já i sám sebe se ptám, jestli myslíš Jordan ve Formuli 1. Pardon, ve Formuli 1. Zanardi odjel 3 závody, připsal si 2 devátá místa, nebylo to špatné, jenom na začátečníka v autě, které bylo spíše Bčkové, Jordan, ty úspěchy však to známe, třeba si to ještě mnozí z nás pamatujeme, někdy to bylo lepší, někdy to bylo horší. Určitě to nebylo na tom levelu, jako byl tehdy McLaren, ano. A nebo samozřejmě v těch lepších letech Ferrari. Prostě tenisky jim šly líbí. Jo, no to, ono Eddie a Michael jsou 2 různý lidi, člověče. Já vím, to byl takový vtípek. A shodou okolností je dělí asi tak 60 cm, bych typoval. To minimálně. Jo. Ale nevím kde. Na vejšku. Jo. Na vejšku. Tak dále Alex Zanardi začal závodit za tým Minardi a Lotus. Stal se standardním pilotem Lotusu, nicméně bylo to poměrně smolné, těch úžasných výsledků tam toliko nebylo a nakonec bohužel v rámci fyzické přípravy tak měl nehodu na kole, za kterou údajně nemohl, prostě ho řidič přehlédl a musel tu sezónu předčasně ukončit. Po sezóně 1994 tak na nějakou dobu svět Formule 1 opouští. Jako velká část jezdců Formule 1 tak se věnoval sportovním autům a dalším věcem, ale samozřejmě, jakmile je člověk kompetitivní v monopostech a miluje je, tak jako vždycky ho to tam táhne samozřejmě zpátky. Protože jako mluvil jsem s pár lidma, kteří ani jako nemají závodní kariéru, ale prostě měli šanci si ten monopost zkusit a ono to skoro vypadá, jako by to byla nejsilnější droga. Všichni potom už jako o standardním autě plechovým v uvozovkách řeknou, že to ne, že to není ono. Nicméně měl štěstí, protože zamířil do Ameriky a dostal angažmá u týmu Chip Ganassi Racing, což je velmi úspěšný tým historicky, existuje do dneška. Tehdy měl hlavní sponsoring americkým řetězcem supermarketů Target, takže ani na nedostatek peněz netrpěli. A Angličan Morris Nunn byl šéf inženýrem toho týmu, takže to nebylo úplně špatné, až na to, že šéf inženýr tam Zanardiho nechtěl, protože tvrdil, že Italové jsou horkokrevní a není na ně spoleh. Nicméně ukázalo se, že se velmi šeredně mýlil, protože v první sezóně měl několik beden a v roce 1997 vyhrál a v roce 1998 vyhrál ještě jednou, což se takřka nikomu v tom CART nebo kart šampionátu nepovedlo. Když se asi ptáte, co je to takový ten CART, no je to šampionát, který už neexistuje. On do určité míry byl kompetitivní s IndyCarem, IndyCar do dneška existuje, CART už ne. Proč neexistuje? Jedna z těch hřebíků do rakve, to se dozvíme hned dál. Zanardi po téhle z té dominanci v CART, tak ho nepřišla chuť na Formuli 1 a dostal poměrně zajímavou nabídku. Nemluvě o tom, že tím dalším důležitým aspektem bylo, že se ho obrovsky oblíbili američtí fanoušci. Protože třeba jeho vystoupení v Late Night Show Davida Lettermana se stalo legendárním. Bylo to, nejenom to bylo, že to byl fantastický pilot, ale úžasný bavič. Uh-huh. A jak jsem už několikrát zopakoval, taky věčný optimista. Američané si ho prostě zamilovali. No a proto, možná i proto, protože samozřejmě Formule 1 se střídavým úspěchem, teďka teda se řvoucím úspěchem, ale v minulosti se střídavým, tak se snažila oslovit i to americké publikum. Nakonec, ať už z jednoho či z druhého důvodu, přišla nabídka od Williamsu 3 roky 15 milionů dolarů. To věru nebylo vůbec špatné a Williams samozřejmě se počítá dneska. Je to spíše ve stínu, ale v celé téhle epoše tak se počítal za tu aristokracii Formule 1. Jednoznačně. Nicméně moc to nevycházelo a nejsou zde žádné úspěchy, které by stály za řeč. V roce 2000 už je tedy opět bez angažmá. Nicméně to se mění pro rok 2001, kdy ten jeho bývalý šéf J. Monan tak má vlastní tým. A jak ho předtím neměl rád a nechtěl ho tam, tak teďka se rozhodl angažovat, protože zkrátka tou svojí zářivou náturou a ve finále i těmi fantastickými výsledky, tak si ho získal. Série CART tak se taky rozhoupala k poměrně zajímavému kroku, a to, že bude expandovat do Evropy. Něco, co se nám tady pravidelně děje, o tom vám tady nebudu vyprávět do detailu, protože nejspíš někdo z vás fanoušků nás je třeba fanouškem i hokeje, takže ví, že NHL se taky sem tam jezdí hrát do Evropy, takže samozřejmě promotéři a pořadatelé těchto velkých podniků tak kolikrát se snaží jako dostat do Evropy a prodat nám tady jejich věci, když to tak řeknu, ty americké kulturní statky. No a proto se rozhodli, že v roce 2001 se bude závodit na Lausitzringu v Německu, což je zajímavý okruh, ale dneska opět spíše ve stínu. Dneska už se tam nejezdí skoro nic moc, jako z té světové špičky, ale oni se rozhodli, že jo, a dokonce to bylo pár dní po 11. září. Většina sportovních klání a velkých kulturních událostí v Americe byla zrušena. Ale pořadatelé si zatím stáli hodně tvrdě a tak to pojmenovali American Memorial 2001, jakože na památku, ano. A na Lausitzringu se prostě jet mělo. A Zanardimu se v tom závodě dařilo a vypadalo to na vítězství. Konec konců on byl v uvozovkách doma. Zase byl zpátky na evropském kontinentu a to na novou auto bylo kompetitivní. No, jenže co se nestalo? Vyjížděl z boxu a do dneška říká, hned jak se dozvíme dál, tak vůbec se nadívám, že se to pořádně nepamatuje. Ale říká, že buď udělal chybu, že byl příliš optimistický na plynu, anebo tam něco bylo. Nicméně při výjezdu z boxu se otočil a zůstal se svým autem po nárazu bohužel stát na cílové rovince. Kanaďan Alex Taliani nebyl s to se mu vyhnout a bohužel došlo k té srážce, která tehdy byla v zásadě nejhorší možná, kdy auto Alexe Talianiho v přímce čumákem nabralo monopost Alexe Zanardiho na tu nejměkčí část, což je z boku do předního zavěšení. Ano. Kde dneska třeba na monopostech F1 vidíme, že to zvládají, ale jakkoliv tohle jsou 90. léta a nejsou to ta smrtelné třeba 70 nebo nedej bože 50, tak pořád a obzvlášť v tom CART šampionátu, ta pasivní bezpečnost je nesrovnatelně jinde. A bohužel pro Alessandra Alexe Zanardiho to bylo takřka fatální. A nejspíš ten osud ukazoval na to, že to fatální být mělo, protože on v ten moment bohužel přišel o obě nohy. A taky o neskutečné množství krve. Přesně tak. Kdy v podstatě je zázrak, že ho dokázali zachránit. Traťový lékař říkal, že to ani nebylo jako zranění nohy, jako nějaká komplikovaná zlomenina, nebo vlastně v úzovkách, pardon, snad to zvládáte diváci, jakoby amputace. On říká, že nejvíce to podobalo na šlápnutí miny. Mm-hmm. Že prostě ta kinetická energie toho druhého auta byla tak obří, že Alexovi bohužel ty nohy prostě zmizely. A to krvácení bylo takřka nezastavitelné. V ten moment oni i improvizovali tím, že ho zatáhli prostě páskem z kalhot. Prostě prý údajně nefungovalo vůbec nic. A mimo jiné ten lékař, když k němu běžel, tak upad. A bohužel neupad na oleje, ale upad jako na Alexově krvi. Tak dramatické to bylo. Ale možná i díky té své optimistické nátuře, tak si představte, že on to přežil. Jakkoliv dramaticky krvácel i ve vrtulníku, pilot vrtulníku se mimo jiné rozhodl zariskovat a neletěli do Drážďan, které jsou od Lausicu kousek, ale do Berlína, protože chtěli špičkově vybavenou kliniku. Tak podařilo se, že oni tam doletěli, on tedy v ten moment měl 60 na 0 a prý údajně něco kolem litru krve, maximálně. A už to, a jo, mimo jiné taky, protože je to americká série a ne evropská, tak se CART tehdy cestoval kněz a ten mu dal poslední pomazání. Protože ten kněz se vyjádřil, že říkal, že Přišlo to nepředstavitelné, že by tohle vyšlo. No a, ale vyšlo to, zaplať pánbůh. Lékaři pomohli Alexe Zanardiho zachránit a on po nějakých 3 dnech v komatu tak se probudil a jakkoliv byly zde vážné obavy, že bude mít poškozený mozek, tak neměl. A poměrně záhy o tom začal vtipkovat, začal se léčit, hned za několik měsíců se dostal dokonce do auta, řídil v cestovních evropských vozech, později upravené BMW a byl schopen dojíždět fantastické výsledky na to, že neměl pedály. Byl to touring vlastně car na ruční řízení. No jasně, no. Byl to touring car na ruční řízení. Mimo jiné se taky vrátil do Ameriky, znova se objevil v show Davida Lettermana, sršel vtipem, dělal si z toho srandu, vyčítal manželce, že promarnila úžasnou příležitost na vtip, když se právě probudil v té nemocnici, že pro něj má dobrou a špatnou zprávu. Jo. Že dobrá je, že žije, že špatná, že si nezaběhá údajně. V show Davida Lettermana ukazoval, jak je z jeho protézy výborný kávový stolek, anebo jak se každé ráno může rozhodnout, jestli budeme vysoký nebo nízký. A spoustu dalších takovýchhle anekdot. A zůstal optimistický i nadále. A co je tady neuvěřitelný, v zásadě konec tohohle příběhu, on se dokonce stal tím pravověrným atletem, jak si to představujeme v tom obvyklém významu toho slova, kdy se dostal na paralympiádu. V roce 2012 na paralympiádě v Londýně získal 2 zlata a 1 stříbro na handbajku. A v Riu pak to též zopakoval ještě jednou a k tomu nějaké úspěchy z mistrovství světa. Ano, stal se z něho velice úspěšný atlet. Tady můžeme vidět dokonce právě Alessandra Zanardiho i s jednou z těch medailí, což tohle by měl být Londýn, ano. Mm-hmm. A nutno říct, že opravdu stal se z něho nejen výborný závodník, on dokonce, mám pocit, že zvládl i nějaký závod na to ruční řízení dokonce vyhrát. Ano, vyhrál. Jinak na tom předchozím obrázku mě docela pobavilo, jak je tam sponzorován Barilla těstovinami. Ano. Kdy víme, že vlastník Barilla fabriky na těstoviny je taky nadšený automobilový závodník a vítěz Le Mans, mimo jiné. Mm-hmm. Takový jako ano, backstage info. Nuže, to ale ještě není celý příběh Alessandra Zanardiho, protože on se začal věnovat právě více tomu handbajku, no a je to, mám pocit, 4 roky zpátky, co bohužel... 2020, ano, co bohužel jsme opět o Alexi Zanardimu slyšeli v nepěkné souvislosti, protože měl na handbajku vážnou nehodu. Opět mu šlo o život, už po několikáté měl takhle závažnou nehodu ve své kariéře a mám pocit, že byl 5 hodin na operačním stole, kdy mu operovali hlavu a nakonec tedy opět v roce 2021 se z toho ne, že zotavil, ale vrátil se domů z nemocnice a od té doby o něm bohužel nemáme žádné konkrétnější informace, jak se mu daří nebo jak na tom je. Nicméně zdá se, že neustále bojuje s tím svým osudem a že ta zubatá ho nedokáže najít. Je to tak, vypadá to, že umí se zubatou hrát na schovku skoro nejlíp ze všech lidí, co jsem kdy slyšel jejich příběh. Právě ta poslední informace ale je, že se výrazně zlepšila, že byl propuštěn do domácí péče, takže jakkoliv to bylo velmi závažné. Ale už jsou to 3 roky zpátky, tato informace od té doby nevíme, ale předpokládám. Jeho manželka právě říkala, že bojuje, že je to bojovník a že to docela zvládá. Ví se, že normálně komunikuje, normálně mluví, jenom se neví, jak na tom je, pravděpodobně bude mít nějaké trvalé následky i jakoby vzhledové a podobně. Ale jestli to někdo má zvládnout. Tak je to on, tak je to Alex Zanardi a opět podle mě tohle je perfektní námět na sfilmování do budoucna, protože tohle je příběh, který se jen tak nevidí. Mm-hmm. No a Michale, ještě tady máme jeden zajímavý automobilový příběh z motorsportu. Ten asi si dáme spíše rychlejší formou, ale je potřeba říci, že pokud nás sledujete, pokud nás posloucháte, tak nám pojďte napsat do komentářů, jaký je pro vás ten nejzajímavější automobilový příběh z motorsportu, co by podle vás mělo být právě z té oblasti motorsportu sfilmováno, co je perfektní námět, můžete brát třeba i domácí nějaké náměty, anebo zahraniční, budeme za to moc rádi, když nám to dáte vědět a my se pak třeba k tomu zase někdy vrátíme. A teď, Michale, poslední věc, rok 1959, auto trošičku ale starší a je to Aston Martin DBR1. Je to přesně tak. Aston Martin DBR1 tak závodil poprvé v roce 1957 a opět se tady dostáváme k té naší podcastem oblíbené automobilce Aston Martin, protože ta její historie je neuvěřitelně pestrá a přináší nám nové a nové zábavné příběhy. Zkrátka a dobře, jsou to takové nekonečné, zábavné, někdy dojemné, někdy veselé patálie tohle z toho výrobce z Newport Pagnell. V té době ještě patřilo Davidu Brownovi, zakladatelky té automobilky, podle něj se taky jmenují ty modely s tím prefixem DB, David Brown, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 a tak dále. A v téhle z té době je ta automobilka, řekněme, úspěšná, ale stále si nemůže tak úplně vyskakovat. Konec konců v téhle době si nemůže kdo ví, jak vyskakovat třeba ani Enzo Ferrari. Jsou to takové skutečně spíše ty v úvozovkách z dřevnější doby motorsportu, hlavně ta doba poválečná, kdy pryč jsou ty, jak to říci, bezjedné nacistické truhlice, které financovaly třeba vozy stříbrné šípy Mercedes-Benz nebo Auto Union, které byly schopné překonat 400 za hodinu. Samozřejmě to závodění těch sportovních aut i monopostů po té válce, ty technologické pokroky tam byly velmi rychlé a zajímavé, ale začalo to mnohem skromněji, než to před válkou skončilo. Že ano. Tak, ale co je zajímavé? V téhle z té době se Aston Martin a David Brown soustředí hlavně na Formule 1 a tam končí majorita jejich peněz. Nicméně je tady týmový manažer Rick Parnell, který se odmítá smířit s tím, že by Aston Martin DBR1 neměl ještě pořád nějakou šanci v tom světovém klání sportovních aut, ale není to jednoduché. Protože v tuhle dobu, a to je na tom taktéž to zajímavé, se nám zde zvedají další dva fenomény. Což je samozřejmě stáj spínajícího se koně Enza Ferrariho, v té době reprezentovaná 250. Starossa, legendární auto, stačí ten název. A taky zde máme Porsche, které se vymaňuje z těch extrémně skromných začátků, takových, řeknu, upravenějších Volkswagenů Brouk. Pardon, já víte, že Porsche miluji, takže si tohle vtípek můžu dovolit. A těch pomalejších 356 a představuje světu poměrně dosti kompetitivní 718 RSK. Už auto, které se dá říct, že je dedikované tomu závodění hlavně. Jo, a není to jenom vylepšenější standardní model. Nicméně tohle mistrovství se skládalo z několika závodů klíčových a k tomu se právě teďka dostaneme, které to byly, ale na dnešní poměry to bylo velmi, velmi krátké. První, nicméně začínáme v Sebringu. A v Sebringu Aston Martin reprezentuje jedno poměrně známé jméno. Tušíš jaké? Netuším. Je to Carroll Shelby. No jasně. Carroll Shelby reprezentuje v Sebringu, nicméně ten důvod, proč tam Aston Martin jede, tak není ani tak tolik naléhání Carrolla Shelbyho, ten konec konců je spíše zdrženlivější, ale některé vnitřní hlasy v Aston Martinu vlastně k tomu borcovali z jednoho prostého důvodu. Chtěli prodávat v Americe. Ne, že v Sebringu se platilo startovné. Takže jako tomu, kdo odstartuje. Jo, rozumíš? Jasně. Příspěvek na start. Ano. A že tím pádem to nebude tolik bolestivé. Ale ono to nemuselo být bolestivé vůbec. Shelby mu by se dost možná povedlo vyhrát ten závod, jenže problém byl ten, že v průběhu závodu upadla řadící páka. Legenda tvrdí, že Carroll Shelby s řadící pákou naháněl pana Parnella po boxech a vyhrožoval mu ho, že ho znít mlátí. To jsou hezké legendy. Takhle to údajně bylo. Nicméně pokračovalo se dále a to byl závod na Nürburgringu. Tehdy samozřejmě čistokrevná okreska a naprosto vražedný závod. No a zde máme další legendu a to je Stirling Moss. A to je vlastně i ten důvod, proč mi přijde ten příběh zajímavý, protože je to naprosto unikátní, aby se dvě takhle obří jména, jejichž vlastně cesty posléze se poměrně rozešly, tak setkaly v jednom voze. A bylo to o nic méně dramatické, protože Stirling Moss jel božsky, maestro prostě zase kouzlil na Nürburgringu, jenže bohužel přehlédlo ho pomalejší auto, nebo respektive ne Mosse, ale jeho kolegu přehlédlo pomalejší auto a auto skončilo doslova v kopřivách. Mělo poměrně značný náskok díky tomu, jakým způsobem se Moss snažil, ale tím vyprošťoval, a to mělo náskok na Phila Hilla ve Ferrari, což je také hvězdný pilot. Mm-hmm. Náskok byl tam, protože táhání auta z kopřiv něco zabralo, ale představ si, že se dostalo zpátky do boxu a samozřejmě týmového šéfa nenapadlo nic lepšího, než předchozího pilota, což byl Fairman, z auta vytáhnout, vrátit tam ne nějak zvlášť odpočinutého, ale zjevně všemocného Mosse, který celou tu ztrátu zase dojel a vyhrál o 40 vteřin s náskokem. To je krásné. Tak. No a to se konečně dostáváme k tomu velkému vyvrcholení, což bylo vytrvalostní závod v Goodwoodu. Což dneska nám zní velmi zvláštně, ale skutečně to tak je. Tehdy v tom World Sports Cars Championship tak v finále se konalo v Goodwoodu. No a jmenovalo se to dokonce Tourist Trophy a bylo to sponzorované tehdejšími velmi slavnými novinami News of the World. Mimo jiné tyhle ty noviny sponzorovali a pořádali tím vlastně takové velmi dobrodružné věci, jako byly automobilové závody, dálkové lety, experimentální různé pokusy a tak dále. Jo. Mm-hmm. Dneska věc poměrně nepředstavitelná, si vemte, jak jsou dnešní noviny nudné proti tomu. No a v té posádce spolu s Mossem byl nějaký pilot jménem Salvadori, dneska už spíše zapomenutý historií. Nicméně, co se nestalo poměrně těsně před koncem závodu, to auto splálo při tankování. Aj. Ale to odhodlání týmu Aston Martin to zakončit bylo takové, a nejenom týmu Aston Martin, ale všech jeho příznivců, včetně soukromníků, bylo takové, že se vrátilo druhé auto, kde byl mimo jiné Carroll Shelby, a to auto odevzdal Stirlingu Mossovi a soukromník jménem Graham Whitehead, který mu tím pádem by Aston měl být hodně dlužný, tak jim přenechal zbylou výbavu pro to auto, protože krom toho, že chytlo to auto, tak chytil i kanistr a vlastně veškerý vercajk kolem něj. Takže Carroll Shelby a zbytek posádky přenechal auto, pan Graham Whitehead přenechal boxy a veškerou výbavu a Stirling Moss to auto dovezl a Aston Martin DBR1 pro Aston poprvé a naposledy vyhrál světové mistrovství sportovních vozů. Hezky. Takže se to povedlo i s poněkud starším autem a ve velmi nabité konkurenci. Díky perfektnímu pilotovi, tady máme dokonce i fotku Stirlinga Mosse, ještě ano. Samozřejmě z mnohem pozdější doby, ale to je rozhodně ta kombinace Aston Martinu a Stirlinga Mosse se tím taky stala vlastně ikonickou, i když my si Stirlinga Mosse samozřejmě spojujeme i ještě víc s těmi stříbrnými šípy. Je právě na příběhu Stirlinga Mosse je zajímavé a myslím si, že to dokládá to jeho řidičského génia, že každý se ho může spojovat takřka s něčím jiným. A můžeme donekonečna diskutovat, jestli má, a to ukáže teprve budoucnost, jestli Max Verstappen a Red Bull bude naprosto nerozlučné v těch historických knihách. můžeme diskutovat. Nebo třeba Lewis Hamilton na Mercedes. Můžeme, začínal McLarenem. Přesně tak, můžeme do nekonečna diskutovat o tom, jestli těch 5 mistrovských titulů prostě bylo, protože Michael Schumacher byl ve Ferrari, že ano. Mm-hmm. Ale tohle byla trochu jiná doba a trochu jiní piloti. A Sterling Moss prostě konstantně dokazoval, že skoro do čehokoliv ho posadíte, tak vyhraje. Vyhrál za Mercedes, vyhrál za Aston, mohl vyhrát i za Ferrari. A plus x dalších prostě možností, které, nebo respektive i událostí, které za ten jeho neuvěřitelně ilustrativní život nastaly. A taky dlouhý život. Ano. Tak, tím jsme se dostali na konec dnešního výročního, jubilejního stého dílu. Já bych chtěl, Michale, zejména tobě poděkovat, že tady se mnou těch 100 dílů si strávil. Já také děkuji. Původně to bylo jenom takové, řekněme, pozvání, že bychom mohli spolu někdy něco natočit. Nakonec toho už je z neuvěřitelných 100 dílů, takže děkuji za to. To skutkuje. Já taky děkuji. Začalo to tím, že jsme si říkali, že prostě jenom natočíme to, jak si povídáme. A ve finále... A že si myslíme, že můžeme sdělit vám všem, našim posluchačům a divákům něco zajímavého ze světa aut. A ve finále musím říct, že je to jeden z nejzajímavějších projektů mýho života a to asi to i ví, že jsem docela blázen a že jsem jako prochodil různé věci. Ano. Za tu dobu. A hlavně děkujeme divákům, protože vaše zpětná vazba je to, co nás pohání a vždycky mám třeba i neuvěřitelnou radost. Teďka se mi to zase stalo předevčírem, když někoho z vás potkáme a vidíme, že vás to doopravdy baví, že, ano, a že to dává smysl točit. Děkujeme za podporu, budeme samozřejmě rádi, když nás budete v rámci YouTube kanálu Autokultu sledovat, dáte nám třeba nějaký like nebo komentář, to nám vždycky pomůže. No a tímto se pro dnešek loučíme, ale můžeme tentokrát se líbit, že za týden jsme tady zase s dalším dílem. Takže díky moc a mějte se krásně.